Zdravím vás lidi, vítejte u nového videa. Tentokrát vám ukáži uh, takový sovětský tank, který po mně žádal fanoušek. Je to cizí tank, který jsem okopíroval z jiného videa. Akorát uh, upravil jsem ho tak, aby odpovídal jistým normám na 1 sem 4 protože některé bloky nefungují tak, jak by měly třeba s tím Trapdorem nebo nějaký jiný. No a Celkově i to dělo vypadá o něco jinak a podle mého názoru i trochu líp. Je to teda docela jako okej, tank. Já bych ho teda nepoužil přece jenom uh, na seriálu stavě menší a tohle je tak nějak jakože až příliš velký. No a v každém případě uh, já doufám, že je fanoušek potěšen, že jsem se vůbec námahl něco takového postavit přece jenom. Uh, nebylo to úplně nejednodušší udělat to tak, aby to odpovídalo aspoň trochu ty realitě. A tak zatím.